Já si myslím, že pokračuje trend, který nedokážu přesně datovat, ale omezím to na téma fintech, to znamená zapojování se více technologií do jak přístupu k financování nebo financím, tak i v vyhodnocování těch jednotlivých příležitostí, jak z pohledu investorů, tak i vlastně svým způsobem z pohledu těch firem nebo subjektů, které hledají financování. A to má fintech jako takový, má spoustu podob a asi nějakým společným tématem je, nebo mělo by být a doposavat se jeví, že bude, zjednodušení přístupu k financím, zlevnění financí, ne ve smyslu úrokových sazeb nebo výnosů, který ti investoři očekávají, ale spíš těch poplatků nebo nákladů na získání financí, které se v současné době platí bankám, zprostředkovatelům, poradcům a podobně. Mm-hmm. Já vím, že v poslední době ve světě fintechu, jak jsme se bavili, vyskytují se termíny jako crowdfunding, vlastně ICOs, nějaký initial coin offerings. Jsou tohle nějaký alternativní způsoby financování, které ty firmy začínají využívat už? Určitě jsou. Není to ve stádiu, podle mýho názoru, že je to pro všechny a dá se asi očekávat, že to ne vždy nebo nikdy nebude úplně pro všechny. Crowdfunding ze své podstaty je asi zajímavější a vhodnější pro menší projekty, které jsou patřičným způsobem i rizikovější, ale zase nabízejí třeba zajímavější výnos, pokud ten projekt dopadne dobře. ICO jste zmínil, tam jsme možná teď v nějakém stádiu, kdy po tom prvním nadšení, které souviselo s Bitcoinem a obecně s kryptoměnami, došlo na tom trhu v posledních měsících trochu v nějakém oslabení. Já si myslím, že to je přirozený vývoj a to celé hnutí nebo produkt nebo spíš kanál k financím si musí sednout, musí se to usadit. Dojde asi k nějaké profilaci, co jsou schůdné projekty a co nejsou. Prostě v nějaký moment to byla taková modní záležitost. Všichni chtěli dělat ICO, ne pro všechny ty firmy nebo společnosti nebo projekty, to dávalo smysl. Pak došlo k tomu, že spousta těch investorů samozřejmě dopadla špatně a teď dochází k takové nějaké, ne konsolidaci ve smyslu spojování se, ale konsolidaci toho, že vlastně máme čas, nebo ten trh má čas odstoupit od toho kvasu, který byl velmi rychlý posledních 12 měsíců a zvažuje se, zhodnocuje se, přehodnocuje se. Ale myslím si, že zrovna tyhle ty dvě konkrétní větve, které jsou relativně nové a jsou jednoznačně k dispozici prostřednictvím nebo díky technologiím, tak budou mít svý místo v té relativně už dost široké škále toho, jak vlastně firmy nebo jednotlivci, podnikatelé mohou získat nebo dostat přístup ke kapitálu. Jsme tady trošku načnuli vlastně to téma nějakých kryptoměn. Jak vy vidíte, že protože vlastně kryptoměny v tom prvopočátku měly za cíl nějakým způsobem reformovat ty finance, vidíte nějaký důsledek, ať už ty technologie blockchain nebo nějakých podobných jevů, že by to nějak měnilo ten svět financí? Zlepšuje to něco dneska reálně, nebo je to jenom jako hype, který už přebyl? Já si myslím, že zase je příliš brzo to hodnotit, že ten hype byl svým způsobem problém, který tu vlnu zranil, ale já třeba bych použil paralelu s e-commerce, která obecně to byl vlastně internet a dot.com kolem roku 2000, tak tam došlo k tomu hypeu. Všichni, nebo ne všichni, ty nadšenci pro tento směr začali mluvit o tom, že kamenné obchody jsou mrtvý, všechno bude online, všechno prostě bude dot.com a bude e-commerce. A pak to najednou prostě dopadlo velmi špatně a trvalo nám to dalších 10-15 let, než jsme se dostali do toho stádia, kde vlastně e-commerce je standardní nástroj pro retailové obchodníky, jak obsluhovat svý zákazníky. Někteří jsou čistě e-commerce, e-shopy, někteří historicky velké obchody, kamenné, mají velmi kvalitní e-commerce platformu,
A některé ty čistě e-commerce platformy se vlastně tlačí i do toho, i do těch kamenných obchodů. Takže vlastně stalo se to, že ten e-commerce je jeden z mnoha kanálů, velmi užitečný. A já si myslím, že spousta těch fintech technologií a platform bude stejně. A teď se vracím trochu delší oklikou k těm kryptoměnám. Tam je teda ještě další aspekt, který ten e-commerce, a tam pokulhává to moje paralela, nemá, a to je regulace a regulátor. Jo? Takže, ale já si dokážu představit, že vlastně kryptoměny jsou ta budoucnost, jak budeme my všichni, nebo naše děti a vnuci nakupovat, platit, vypořádávat transakce mezi sebou. Mezitím, vzhledem k tomu, že došlo k tomu hypeu a spousta lidí je tím nějakým způsobem ovlivněná, a ten hype byl teď už následován něčím, co by se dalo asi popsat jako bust, tak vidím větší, krátkodobější přínos té fundamentální technologie pod tím, a to je ten blockchain. Mm-hmm. A tam je podle mě spousta příležitostí a existuje samozřejmě spousta startupů, který se tomu věnují a už to začíná získávat ten mainstream, jak ten blockchain vlastně použít v jiných odvětvích než jenom ve financích. Aby to spousta lidí třeba zkrátkovitě vidí blockchain, rovná se cryptocurrency, rovná se Bitcoin. Těch měn je spousta, ale ten blockchain samozřejmě má jiné formy, jak podporuje třeba i logistiku, právní vztahy a tak dále. Takže tam si myslím, že jako blockchain není pochyb, cryptocurrency určitě ano, ale jestli to bude Bitcoin nebo Ethereum nebo cokoliv jiného, co ještě ani neexistuje, a možná bude sponzorováno vládami nebo prostě státy, to se teprve uvidí. Možná, když se vrátíme zpátky k tomu pohledu firemnímu, co tyhle nové technologie nebo nové jevy nebo věci, které jsme se bavili, dělají s běžným provozem firem? Je už to tam nějak začleněno? Vnímají to ty firmy? Připravují se na to nějak na nástup tady těch technologií? Já myslím, že selektivně, obecně asi ještě moc ne. Pro technologické startupy, které se pohybují v oblasti jakýkoliv technologií v tom širším slova smyslu, tak ty částečně taky proto, že vlastně ty jejich majitelé nebo manažeři mají inklinaci prostě fungovat v ekosystému technologickém, tak možná jsou na to připraveni lépe a možná je to způsobeno, nebo nejspíš je to způsobeno taky tím, že vlastně přeskakují některé ty kanály, které bývaly klasické a historicky využívané typu banky. To znamená, dokážu si představit, že existuje spousta firm, které jsou mladé a už nemají klasický standardní bankovní účet, ale prostě mají účet někde, on je teda asi bankovní v podstatě, ale není u toho banky. Spousta startupů typu Revolut, která mimochodem mám pocit, že už taky vstupuje do Čech, TransferWise a podobně, jsou jakoby bankovní fintechy nebo nabízejí spoustu těch produktů, které jsme si dřív spojovali s bankami, ale nejsou to banky. A to je ten první krok, podle mě, nebo ten první náznak toho, jak to může začít vypadat do budoucna. My jsme trošku načali to téma startupů. Já mám pocit, že v posledních pár letech platilo, že těch peněz bylo poměrně hodně, těch možností financování, ale těch dobrých projektů celkem málo. Myslíte si, že to bude platit třeba i nadále, nebo s tou utahující se trošku monetární politikou se tohle změní? Já si myslím, že se to změní. Já si myslím, že ten fundament, který nějakým způsobem živil tady tu situaci, kterou jste popsal, se kterou já souhlasím, to znamená příliš peněz a ne všechny projekty jsou kvalitní, tak ten jednoznačně souvisí s tím, jak se centrální banky globálně vypořádávaly s rokem 2008 nebo 2009-2010 s tou krizí poslední. A jednoznačně je to moc peněz, moc kapitálu v tom systému a proto ten trh vlastně nefunguje tak efektivně, jak by měl. To znamená přerozdělovat nebo alokovat kapitál tam, kde ten kapitál by měl být k dispozici a být alokován, a proto se dochází k tomu, že prostě přístup penězů mají projekty, které nejsou životaschopné. Takže já si myslím, že tam, jakmile ta monetární politika se začne utahovat, někde už začala, tak tam se to ozdraví možná, nebo možná očekávám, že se to ozdraví. A je to svým způsobem asi nezávislé na tom, jestli ty startupy nebo společnosti hledají ten kapitál novým způsobem, spíš tedy prostřednictvím nějakých technologií typu právě crowdfunding nebo ICO,
A nebo standardním způsobem, že oslovují venture kapitalisty a hledají financování i třeba přes business anděle a podobně. Mm-hmm. Pokud zkusíme trošku jít do budoucna, dokážete odhadnout, kdo na tady těch změnách, které probíhají nebo budou probíhat, vlastně vydělá nebo prodělá? Kdo je na to tak nějak lépe připraven? To je těžký dotaz, už jenom tím, že se snažíme podívat do budoucna. Asi odpovím ne příliš sofistikovaně. Ty, kteří se na tu změnu budou schopni rychle adoptovat a budou na ní dobře připraveni, tak samozřejmě to budou ty vítězi. Ti, kteří budou možná konzervativnější, možná méně flexibilní a pružní, tak ti budou zaostávat. Samozřejmě financování projektu je jedna část, pak je samozřejmě ta samotná ekonomická kvalita toho projektu nebo té společnosti. A financování je vždy do určité míry nástavba, to znamená i velmi kvalitní projekt, který trochu zaspí s financováním, tak samozřejmě může přežít, může fungovat. A naopak, jenom proto, že někdo prostě je velmi flexibilní ve využívání těch nových možností, které fintech nabízí, ale ten projekt není dostatečně kvalitní, tak to neznamená, že to bude ten vítěz. To si myslím, že na té straně těch firm, nebo toho biznisu, na té druhé straně těch poskytovatelů toho financování, tam zase existuje řada lidí, kteří si myslí, banky jsou mrtví a za pár let nebudou existovat. To si taky myslím, že není pravda, že prostě banky nezmizí a nebudeme jim všichni jenom fintech. Ty banky investují hodně do fintechu, možná ne všichni o tom patřičně komunikují, protože samozřejmě to sebou přináší spoustu rizik a investoři v bankách jsou víceméně velmi konzervativní. Ale ty banky se s tím vypořádají. Ne všechny ty fintechy, které teď, o kterých slýcháváme a které jsou i třeba hodně dobře financované, tu budou za 5 let. Některé se spojí s bankama, některé koupí banky. Některé ty fintechy koupí banku. Takže myslím, že je to takový standardní evoluce z prvky revoluce. Jasně. Možná napadá mě, pokud bychom mohli doporučit třeba české firmě nějaký konkrétní kroky, které by mohly udělat v rámci toho ekonomického cyklu, v rámci těch nových technologií, které jsme se bavili. Je teďkon třeba ta doba, kdy šetřit, kdy to financování ještě řešit, nebo už neřešit, nebo to zpomalit, nebo co vy myslíte? Já myslím, že to financování a obecně finanční management společnosti, pokud někdo o něm přemýšlí, tak skoro bych abstrahoval od toho, jestli je tu fintech, nebo já jsem startup, nebo to mi připadne sekundárně. Já myslím, že ten fundament zůstává pořád stejný a beze změny, to znamená, daří se mi dobře, to je výborný. Měl bych asi investovat do budoucna, do projektů, nebo do investičních příležitostí v rámci teda své firmy, o který očekávám adekvátní výnos. A pokud mám pocit, že tak dobře, jak se máme, a teď mluvím o té korporaci, jak se máme teď, nebudeme se mít do nekonečna, očekáváme těžká období, tak samozřejmě potřeba se na ně připravovat buď tím, že snížím svoji expozici do dluhu, nebo se správným způsobem zahedžuji. To se nemění, ale samozřejmě pak na to je ta technologická nástavba, ty nástroje, jak v momentě, kdy si připravím tuhletu finanční strategii, jak vykonávám ty jednotlivé kroky. To znamená, jasně, můžu jít zpátky, jako jsem chodil posledních x let do banky a se svým bankéřem se domluvit, že potřebuji zahedžovat svůj dluh a potřebuji zahedžovat své příjmy, které mám ze zahraniční, protože očekávám pohyby v měně a tak dále. A nebo to začnu řešit právě přes některé ty fintechové společnosti, které už mají nějakou kredibilitu, jsou stabilní, to znamená, nemám tam riziko toho, že vytvořím nějaký hedge s někým, kdo tady za půl roku nebude. Mm-hmm. Možná taková poslední otázka, jak si myslíte, že se vůbec ten celý finanční sektor vyvine, když se koukneme za 10 nebo klidně 25 let, jsou tady zase spoustu věcí, spoustu trendů typu AI a big data, myslíte si, že ten sektor začne být víc automatizovaný, nebo... Já, taková velmi generická odpověď, a to ani nevím, jestli správný český slovo, tak se omlouvám, asi obecná odpověď, určitě ano, ty technologie tu jsou čím dál kvalitnější, zmínil jste AI, už
to není zatím ve stádiu, že by to mohlo nahradit lidský mozek ve schopnosti kognitivního rozpoznávání, ale už je to tak daleko a ta procesní síla nebo ta počítačová síla zatím je taková, že to samozřejmě spoustu věcí umí dělat lépe, rychleji, kvalitněji než lidi, ať jsou jakkoliv zkušení. Takže si myslím, že technologie budou hrát významnou a čím dál významnější roli. Může to znamenat, že některé pozice, takové ty méně sofistikovanější ve smyslu procesování něčeho, plateb, do určité míry i třeba research, který a obecně kalkulace, něco, co je spojeno s kalkulacemi, to nahradí jednoznačně systémy a technologie. Ale myslím si, že ta příležitost je v tom, že vlastně ty bankéře nebo finančníky nebo obecně lidi, co se bojí to financí, to odprostí od toho, co je svým způsobem zdržuje a co ty technologie umí dělat lépe a rychleji, aby se věnovali tomu, co je třeba i důležitější a je tam vyšší přidaná hodnota. Může to být navazování těch vztahů, může to být vymýšlení nějakých kreativních řešení pro klienty. Takže taková ta masa té práce nezajímavé, to bude technologie a to složitější, svým způsobem i chytřejší, to pořád budou dělat lidé.